jsem beauty vlogerka. Všichni kluci sní, že budu jejich partnerka. Moje pestovní kámoška, to je Kabelka. Tak pojď, já budu tvého stylu trenérka. Faninky by chtěly být jako já, krásná a in, prostě dokonalá. A proto paklám, styluju nákupy, miluju trendy, hudbu poslouchám, s make-upem čaruju. Určitě bych chtěla být jako já, skvělá a trendy, prostě dokonalá. Dneska v plánu DIY mám, kovimu tu stěnu předělám, nějaký odběry nazbírám. To bude super, ten bude koukat, huu! Mám tu tiskárnu, nožky, lepidlo a nějakou jinou pakárnu, tak sleduj! Páč pro mě začala, doufám, že potom přijde i pochvala. Tisknu, stříhám, hodím, co dělám, nemám ponětí. Drž se, radši dál, tohle bude kreativní, to ti přísahám. Jako první si zarámujeme fotku mě a mýho miláčka. No to jsem já, akorát bez make-upu. Aha! Už mě trochu dochází barvy v tiskárně, tak to bude takové surrealistické. Určitě nezapomeňte na citáty, protože ty jsou jako úplně nejvíc super, že jo? Použijte cokoliv, co chcete, já třeba používám toaleťák. Co to tady je? Co jsi mi to pro boha nacpala do pokoje? Já jen dekorovat chtěla, možná jsem to trochu jinak udělat měla. To je obludnost, toho tvýho DIY já mám už dost. A vůbec co tím sleduješ, jako tedy blicen stejně nikdy nebudeš. Tutoriály, vlogy, challenge, to mi frčelo, ale jenže abych byla in, dělám DIY, to že jsem levá, faninky je poznaj. A navíc patláš, styluješ nákupy, miluješ trendy, hudbu posloucháš, s make-upem čaruješ. Každá faninka by chtěla být jako já. Možná seš trendy, ale ne dokonalá.